Poslední známý výskyt hliníku byl zaznamenán v Humpolci před více než 40 lety. Dnes se náhle zjevil v Litvínově. Dva zdejší věci proto rychle prozkoumají jeho vlastnosti. Jirko, tady je hliník. Budeme zkoumat jeho vlastnosti. Je? A jaké to jsou? Oxidaci a redukční vlastnosti. A jak to provedeme? Připravíme si pokus, kdy smícháme hliník s oxidem železitým. Zamícháme, přidáme glycerol a radši ustoupíme dál. Podívej, již čisté železo. Teď jsme vyzkoušeli afinitu hliníku ke kyslíku. A co budeme ověřovat dále? Budeme zjišťovat oxidační nebo redukční vlastnosti. Nejdříve nalij 600 ml destilované vody do kuželové banky. Poté přesypej 12 lžiček modré skalice. Teď to promícháme. Teď přidáme kyselinu chlorovodíkovou. Ale nyní se barva. To proto, že tam vzniká chlorid mýtňatý. Poté přidáme hliník. Hliník reaguje s kyselinou za vzniku vodíku, který jsme zapálili. A má teda redukční vlastnosti? Ano, koukej, zde se redukovala čistá měď. Vědci stačili ověřit pouze afinitu hliníku ke kyslíku a jeho redukční vlastnosti. A pak nám hliník zase zmizel.